Vítejte zpět u přímýho přenosu nezměrný bolesti, utrpení a logických failů jednoho předem zatraceného youtubera. Každopádně zdravím u 7. epizody naší Let's Play série na hru Černá díra a opravdu díky moc za vaši podporu mýho, občas i trošku úspěšného, ale ve většině případů kurevsky na hovno snažení, který akorát vede do zatracení. Snažení, který by mělo víc k tomu, že bych dohrál tuhle bezbožnou píčovinu, ale zatím se to daří jenom velice pozvolna a bude to ještě na spoustu hodin. Tak, teďko si nejsem jistý, jestli jsme tohle už minule čekovali nebo ne, ale myslím, že asi jo, nebo ne? Ne, tohle je hovno, tohle to jsme vůbec nečekovali, tohle je kompletně nový svět. Tak, co tu máme? Ano, výborně, další kladky, no tak to už jsem úplně celý vážně rozpálený z tady toho. Takže bych to viděl asi, že tohle dáme dolů, tady přeskočíme nahoru. Hele, výborně, self-burn, ten si zrovna vezmeme. No dobře, tak jo, to nebyla úplně totálně nejinteligentnější myšlenka, kterou jsem tady mohl rozjet, ale hej, snažení tam bylo. Tak, co tady teda můžeme udělat? No, tak tohle tutové nechci, protože to je ze všech stran kromě jedný absolutně blbu vzdorný. A to je špatně pro mě. Wow, dobrý, tak jo, takže to jsme tady takhle obrácený a tohle můžu ještě vytáhnout takhle. Tím pádem bych tady potom mohl zaběhnout sem. Jo, cool, paráda, je tady něco, co se mi může hodit. Aha, je tady akorát... Tak to je zajímavá situace tohleto. Je tady akorát tohle. Aha, já pak můžu teda takhle smrsknout tohleto zpátky semhle a tím pádem jít tudy. What the fuck? A výborně, tady vidím, že můžu sebrat jeden self-born. Vynikající! Vypadá to, že opravdu plody mého snažení už se začínají ukazovat. Tak jo, víme, jak získat jeden self-born. Už se cítíte dostatečně naskillený, protože já jo. Víme, jak získat jeden z pěti. To je dostatek na to, abychom mohli opustit tenhle ten zasraný do piči, ale... No tak jo, okej, okay, okay. Víme, jak získat jeden, to je důležitý pro začátek. Jdeme zjistit, co s těma dalšíma teda. Počkej, tady to můžu takhle otočit, okej. Okay. A tak bych mohl naskočit na tohle a dojet si... Ne. Jo! To by mohlo jít, hele, teď jsem to tam viděl. Úplně totálně cestu jak řemeno. Teda, jak vemen. Jak řemen a jako vemeno, ne jako ve... Co jo? Dobře, okej, možná nejsem v úplně nejlepším stavu na nahrávání při téhle epizodě, ale to nikoho nezajímá, protože důležitý je, že tady budu plácat píčoviny. Za to jsem placen ostatně, tak. Aha, jasně, au. Teď to tady nikdo nevzdává, Auriel, kurva, teď posledních několik dílů už ani skoro moc nemluvíš, takže jo, moje jakože celkem procentuální šance, že spáchám sebevraždu jenom při slyšení tvýho hlasu se snižuje, protože tvůj hlas se snižuje. Tak, hopla, semhle, výborně, teďko tady sem teda přeskočím a místo toho se zavěsím ta... A to je kokotina, kurva, co si tady s tím pomůžu? Ledaže, ještě mě napadá, a to je taky debilovina. Do prdele, tak co je tohle to kurva za level? No... Ne, moment. Abych sebral tadyhle ten, tak na to potřebuju být otočený takhle, jak jsem teďko. Takže já bych tady musel... No do píči. No tak já musím v tom případě, to teda tadyhle to musí jít určitě dolů. Aha, aha. A potom takhle a... Kurva fix, to... Ale jo, hej, to půjde, už vím, jak sebrat druhej, už dobrý, už vím, jak sebrat druhej, už to začíná, už začínám teď dělat progres, jak vemeno. Tak, počkej, takhle, teďko rychle sem a rychle semhle, jo, výborně, a víme, jak získat teda druhej, dobře. To je celkem slušný. Tak, třetí by teda asi šel sebrat, že znova skočím na tyhle ten, na tenhle nesmysl a vezmu tohle, že jo. Akorát, že na to musím být z té správné strany připraven. A správná strana bude... Ty vole, kde je ta naše správná strana, kterou já tady teďko potřebuju? Správná strana by mělo být tohle. O. Tohle bude sranda tohleto. Tak jo. Na to budeme potřebovat, co na to budeme potřebovat? Budeme na to potřebovat asi to, abych teda si tady uvolnil tuhle tu cestu. Au, kurva, ne. Ta nesmí být uvolněná, musíme z druhé strany. Ty vole, tohle je teda vážně kurva fix. Takhle, takhle, a tebe potřebuju dolů. Ne. Ty vole, tak teď jsem z toho... Ne, piču, piču, počkej, moment. Možná to dělám správně, možná tady jenom dělám úplný pičoviny. Jsou samozřejmě pravděpodobné obě dvě možnosti, ale myslím, že jo, to by šlo. No, takže teď jsme správně otočený, to je vynikající, ale co teď s tím do prdele mám dál dělat? Protože... To si teď moc nepomůžu, že jo? To je teďko docela na hovno.
Kdybych musel teda svíst tady tu z vrchu tu mrtku, jí svíst až úplně semhle dolů. Ty vole, tak kurva fix. No tak tohle bude sranda, no. Vidím, že tady opravdu se budeme bavit, tady se opravdu... Tady je dobrý, že tohle to můžete takhle sejmout dolů. Čím se vám to zase zavře na té druhé straně, jasně, jasně. No tak jako kupo, jako rozhodně tady máme ten... To pič, kurva! Ty vole, já nesnáším fialu, jako vážně. Nikdy jsem se s ním sice osobně nepotkal, ale je mi jasný, že tohle to prostě neudělá někdo, kdo má rád své vlastní hráče. To je prostě, tohle to je dílo satana jako svině. No dobře, tak jo. Počkej, jak jsme to vůbec sbírali, já už jsem to zapomněl, ty vole. To se musí, jo, už vím. To se musí takhle. No, dobře. Já mám dneska absolutně kurevský špatný motorický, ty vole, schopnosti. Já nejsem absolutně... Teďko vůbec nejsem tak přesný, jako jsem býval v předchozích epizodách. Tam to sice taky nebylo nějak válný, ale aspoň nějaké úroveň to mělo. Tady to jde absolutně do sraček, od 10 k 5, tak. To víme, jak získat teda jeden a víme, jak získat i ten druhý víceméně, který ještě je docela v pohodě. Teď jak teda získat ten zbytek, no. Tadyhle ten, který je teďko vpravo ode mě, tak tam je to celkem jasný. Tam musíme být otočený teďko, jak jsme, tak v obráceně, protože tady, když to je ze všech tří stran prostě jasná smrt, tak se musí vyskočit tak, že budete přilepený tady na tenhle ten kvá, no jasně, že jo, tak, ale tím pádem já potřebuju, abych tam byl, takhle ne, ty vole, takhle tam musím být, jo, takhle, a z tadyhletý pozice musím já vyskočit. Hele, to by šlo. Viděli jste, jak to teďko se spouštělo hezky pomaličku dolů, tak potom bych já už mohl vyskočit a bejt tam. Jenže to musím mít tady někde teda průchozí cestu. No tak tohle bude prdel ještě. Ty vole, tenhle level mi dává. No tak okej, no, tak v tom případě... Tohle musí být dole. Jo, abych já to tady mohl teda proběhnout. Teďko potřebuju... Si to tadyhle otočit takhle, dostat tuhle tu zmrďárnu někam sem. Ty vole, ale to mi nepomůže do hajzlu, protože teďko tadyhle, no teďko to tady neprojdu zase, abych si to otočil tak, jak jsem to předtím potřeboval. God fucking damn it! No, tak tohle je sranda, no, jako určitě. Do prdele, tak kurva fix. Ne, moment, možná bych to ještě mohl udělat takhle a takhle propadnout. Hej, to by mohlo fungovat, to by mohlo kurva fix fungovat, už možná vím, jak teda získat ten pádem třetí. Takže tohle to potřebujeme někam semhle, ale abych se stihnul, ne, nemusím se stihnout vrátit. Nebo jo, to píči, já si to teď nepamatuju, kurva. To je jedno, jdeme tudy má, ano, ne. No vlastně já ho svezu až úplně dolů, pak to tady rychle podběhnu tudy má a otočím se tady, tadyhle takhle spadnu. Půjdu semhle, do kundy! Dobrý, ale jo, jako jo, doufám, že se chytáte na tom postupu, který se tady snažím udělat, jo? Nebo jestli ne, jak je mi to jedno, ale... No, tak tohle to jsem tutově nechtěl udělat, vteřinku. Jo, takže dotáhnout to až úplně dolů, tou svojí váhou, to není žádný problém, jelikož jsme zasraný špekatý. Chtěl bych říct bazeranti, ale myslím si, že to bych tady vyvolal nějakou takovou armádu, kterou bychom asi úplně nechtěli na našem kanále, že ne? Tak, teďko tady tohleto, ano, no tohleto vyhození není úplně dobrý, ale to stíhám, furt to ještě stíhám. Teď potřebuju semhle, tady tohleto, teď se na mě tady nedotknou ty pičoviny. Pojď, ano, opatrně. Ty vole, kurva fix! Do prdele! Ty vole, tak tohleto chce absolutně jinačí taktiku, dámy a páni. Tohle to chce absolutně jinačí taktiku. To chce bomby, to chce... Ty vole. No tak jo, ale... Podle mě to bude fungovat, jenom budu potřebovat... Místo toho, abych skočil... Jo, já myslím, že jo, to půjde. Já tady celou dobu vlastně dělám prakticky docela dobrou kokotinu, jak na to tak koukám. Že si to dělám zbytečně těžší, než to je. Protože mě bude stačit, když to nechám takhle dojet sem. Dělej. Tak, teďko, tady takhle sem. A teď nesmím skákat teda doleva, protože tam mě to otočí. Já počkám tadyhle, v tomhletom výklenku. A mělo by to stačit na to... Do prdele! No tak dobře, nebude to stačit ani za hovno. Ty vole! Ta kurva fix, ale piča pes, hajz... No tak dobře, hele, okej, tak jo, cripple tank. Budem potřebovat...
Tak jo, musíme to nějak ještě vykoumat, ale to takhle musí přece jít. Přece by to neudělali takhle těžký, to mi Fiola nemůže udělat. O! Teďko jsem získal bonusový čas, protože jsem se tam nenechal tam mrsknout, nebo možná jsem nezískal bonusový čas, ale vypadá to nadějně. Tak, tak, tak. Teďko to nesmím tady. O, ono to jde! Jeď! Yes! Fuck yeah! Tak uvidíme, jak získat 3. Otázka je, jestli se s tím spokojíme, nebo nikoli. Takže, co nám tady zbývá? Zbývá nám tady ta kokotina, která... To bude podle mě hodně podobný princip. To bude hodně podobný princip, protože k tý se dostanete pomocí úplně stejné strany. Tak to vyzkoušíme, kam se dostaneme. Protože vidíte, že já potřebuju tohleto, aby to sjelo dolů. A tady vidíte ten vlastně a tak rychle vpravo, tak to se posouvá nahoru a pak pojede zase dolů. A já potřebuju... A ne, to hovno, to mě tam nevyveze, ale... A počkej, už to vidím, to bude jednodušší, než jsem si myslel. To bude o dost jednodušší, než jsem si myslel, jak na to koukám. Protože my jediný, co uděláme, bude, že počkáme, až tohle dojede semhle. Ne, to nebude tak jednoduchý do hajzlu. To nebude ani za hovno tak jednoduchý, protože tady teď už to neproskočím. To je chytrý tohle, to je chytrý, pane Fiolo. Velice, velice. A co teď jako, no teďko neseberu, protože tady mě to zabije, to je jasné. Takže to chce trošku jinačí plán, to chce jinačí plán útěku. Budeme muset tadyhle to takhle dát sem, abych mohl mít... Ne, to je píčovina. Ty vole, kurva fix, teďko se musím soustředit, dávejte pozor. Potřebujeme, aby tady ten... Tady ta sračka vpravo, tak aby vyjela až úplně, no nemusí vyjet až úplně nahoru. Ale teďko, abych tam já skočil vrchem, jenže jak tam teď jako mám kurva asi skočit vrchem, že jo? To tady sice můžu takhle projít, ale k čemu mi to do prdele bude, že jo? Ty vole! Tenhle level je na mě moc těžký, kurva, tohle to není vůbec adekvátní pro mě. No nic, no, tak na to asi jebem, já tady seberu tohle. Hele, teď bych ho, ne, hovno, nemohu bych ho sebrat, bych se tam zabil akorát. No dobře, tak aspoň vím, a co kdybych to projel? A, jasně, jasně, že jo, No, tak já to asi vidím, že tady seberu jenom 3 self-burny a jebu na to, jelikož ty zbylí teda teďko zrovna nejsem v úplně takovým rozpoložení, ve kterým bych pravděpodobně tady asi jako vážně nějak tak zářil, co se týče mojí inteligence, takže seberu tyhle ty klasický 3, ty, které jsou tak nějak v pohodě. Teď už ani si nepamatuju, který to byly, kurva pes, to bude taky vážně prdel, ty vole. Počkej, my musíme nejdřív se dolů kvůli tomu jednomu, teda kvůli tomu otočení tady. Takže takhle. Dáme tady ten nejtěžší, ten, který je v tom debilním výklenku. Takže to bylo... Ty vole, jak jsem to dělal do hajzlu, takže to... Ne, hovno, pičovina, to bylo takhle. Takhle se jede, tohle to teda musíme spustit až úplně dolů, pokud si to pamatuju správně, že jo? Ano. A potom tady se necháme... No, dobře, tak to nebylo úplně nejlepší. Ne, jo, běžíme, jo, běžíme tady tudy má. Jo, kurva, sorry. Já akorát mě to chvilku trvá, než se tady v tom zorientuju. Takže tadyhle to jde normálně dolů. Ano, my tady potřebujeme se akorát takhle otočit a potom běžit. Až takhle semhle, tak. Výborně, kurva práce. A tady tohle je ten nejdebilnější skok. Ano, výborně, a teď už jenom... Do prdele, kurva! Tak jo, dobrý, ok, dobrý, skvělý, víme, jak to teda udělat. Přesuneme se asi radši na další level, protože já z toho jinak dostanu šrakovinu. Ty vole, já jsem tak stupidní. Teď tady ten čtvrtý, u kterého teďko jsem, stačí, když se na tohleto přisaju z druhé strany a budu ho mít? Moment, ještě vám snad teda ukážu, jak získat čtvrtý. A to už je docela slušný, když nám bude chybět jenom poslední. Tohle teda zavezete co nejníž a pak se musíte otočit tadyhle, no dobře. Tak tohle to nebyl úplně zdářný příklad, ale počkej. Takže takhle a teďko musíte... To chce, no to je hodně održku, no, protože ono teda, ale půjde to. Takže vy vlastně to sjedete až s tím takhle semhle a pak to musíte jakoby chytit, no, z druhé strany, ty vole. Ale asi to půjde, no, asi to tady půjde, řekl bych. I když teda, no, to je těsný jako svině, to možná nepůjde takhle jednoduše, to možná bych chtěl nějakou speciální fintu. Ale dá, že bych tady potom vyskočil, a to už potom nevyskočíte, že jo. Tak já už jsem si myslel, že mám čtvrtý a ono to vypadá, že jo, nebudu mít, že tady dostanu akorát Rekťando zase od Fiola Softu, který si řekli, že prostě, to nebude takhle jednoduchý získat ten čtvrtý.
Takhle, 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 no a to tam prostě nestíháte zaběhnout, ty vole, v ten čas. Do prdele! No tak jaký jsou ještě jinakší možnosti, ty vole? Hleda, že bych se otočil někde jinde na tuhle tu stranu, ale... A to by možná šlo! Moment, zkusíme to, protože tady ještě jedna otáčečka, tak co kdybych to zavezl až úplně semhle teda? Jo. A teďka půjdu tudyma. Počkej, tady to musím mít otočený. Teďka půjdu takhle tudyma. Tady si vyskočím na tu trampolánu. No dobře, tak jako snaha byla, vážně. Ale ze snahy byl akorát... Tady je taky jeden. Cože? To bych měl ty čtyři sezbíraný a chyběl by mi jenom tadyhle ten poslední, který je tady hnedka dole a ještě jsem si ho vůbec nevšiml. No dobře, tak počkej, tak zkusíme sebrat tady ten, který je tadyhle někde na místě, kde jsem si ho vůbec nevšiml. Jak je to vůbec kurva přípustné toto? To musíme být otočený jak? To musíme být otočený takhle, jo? A potom to tady jenom nějak sjet strategicky a máme ho. LOL! A počkej, teď se nedostanu. A dobrý, dostanu. No. Tak to máme čtyři. Takže tím pádem víme, jak získat ty čtyři. Akorát nám chybí teda ten poslední, který... Který teda smrdí. Ty vole, tady nejde takhle skočit strafem. To je na hovno. No dobře. Víme, jak získat čtyři. A jediné, co nám chybí, je teda to tady nějak blesku rychle, ty ono teď... Kurva fix do kundy, viděli jste, jak těsný to bylo, kdybych tam nezaváhal, tak už to mám. To půjde, kurva, to půjde. Prostě jsou Fiola Souls, ale já věřím, že to... A co kdybych neskákal? Co kdybych to jenom... Ty, já ještě moment, myslím, že tady je prostě o každou setinku, kurva, rozdíl brutální. Nebo, moment, možná ještě, kdybych to svezl až takhle dolů. A teďko, jestli bych doskočil tamhle na to. Oh! To bude ono, to bude ono. Ty vole, proč tam nezalezl? Jo, ale dobrý, hele, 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 známe už ten postup, známe ten postup. Takže tohle můžu svíst klidně o hodně, hodně víc dolů. Teďko skočím semhle. Pojď, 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 pojď. Do píči, to snad není pravda tohle. Tak ještě jinak. Jak by to ještě šlo jinak, ty vole. Tohle to je vážně brainstorm jako svíně. Ne, hovno, teď mi to můžeme svíst až úplně semhle. A teďko skočím. No dobře, tak to nebylo úplně ono, ale tam prostě můžu přeskočit ještě několikrát. Takže nejdřív, co chceme, je svíst to až fakt hodně dolů. Někam semhle, pak takhle, pak takhle, pak semhle. A pojď, pojď! Proč tam do píči? On se tam prostě nezachytí, ty vole. Tak kurva, ale do hajzlu. Tyhle, ta hra zase mě bude dělat ještě prdel, jo, tak jako takhle, že jako se tam prostě nezachytí, kdybych ho tady prosil na koleno. To takhle bych tam mohl proskočit, to by byla teprve fušeři na toto. Ty vole. Kurva, tohle to mi nemůžou ve Fiola Softu dělat, tak. Ano. Ano. Pojď, dělej, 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 dělej. Ty proč tam? To se tam prostě nechytne, protože to je pro ně, já nevím, ty vole, nějaký moc těsný prostor. Tak sakra. Ty vole, já myslím, že tady hrajeme za profesionála, ne za takový dlouho, ty vole. Voli prdele. To je jedno. No dobrý, tady to nestíhám, to je super. Ty vole, to musí přece takhle jít. Tam jde akorát o to, že to prostě bude na hovno na to načasování, no. To snad není do prdele už ale pravda, ty vole. To není možný tohle. Takhle to musí fungovat, jenom prostě já jsem neschopný, to je celý. Řekněte mi, že to říkám správně. Ne, on se tam prostě nezachytí. Já ho tam můžu prosit, ty vole, klidně na kolenou, klidně ho tady přeblafnout přes ty vole uniformu. Ne, vole, já mám skafandr, ale je mi to uprdele. To snad není možný, ty vole, ten finální pokořím, hele. To jako, už víme, jak získat čtyři a nebylo to zase tak hrozný, takže teď už zbývá jenom tadyhle ten poslední a to je všechno. Yes! Máme ho. Takže teď už jenom počkáte, až vás to doveze vlastně semhle. Seberete si ten pátý self-burn a pak už se tady jenom otočíte a je to hotový. Takže jo, tady jste viděli, jak teda udělat všech pět v této lokaci. Sice si teďko ještě musíte vyzbírat ten zbytek a udělat tohleto na jeden zátah, je asi teda solidně održku. Ale já jsem tady splnil svoji práci, takže se přesuneme na další level, na který už máme jenom posledních pár minutek. To je fakt mrda. Takže prakticky takhle se sbíráte ty čtyři, jako jsem to teďko udělal, no a když to neposerete, tak by vám to mělo vyjít. Tak by vám to mělo vyjít tak, že si tady vyzvednete tuhle tu kokotinku, tady se otočíte touhle trampolínou.
Jste tady teda takhle, skočíte semhle a dojdete si jenom pro tenhle. Tady se vám nesmíte nechat nabodnout a to je víceméně celý. Takže díky tomu potom máte tady 5 z 5. Doběhnete si už jenom tady vlastně na ten kon... kurva, počkat, tady to ještě musíme otočit do prdele. No, kurva. Počkej, jak to musíme takhle? Semhle, tohle to jde dolů. No, vlastně tady už to pak můžete rovnou naběhnout tady z vrchu, že jo, takže to je celkem jedno. A tada, 100%. Sice nám to trvalo asi 25 minut, ale jako jo, důležitý je, že jsme to opravdu zjistili. Jako v tomhle tom mi přijde to Black Hole docela krásný, protože bych doopravdy nečekal, že mě nějaká logická hra dokáže nasrat natolik. Jako nasrat určitě jo. Ale abych jakoby doopravdy dal ten mrt a dohrál ty levely na 100%, protože normálně bych si řekl, no, tak máme jeden nebo dva self-burny, ten zbytek určitě to nějak půjde, ale já to prostě nebudu řešit, neudělám si na to ten čas a pojedu dál. Ale tady u toho Black Hole, možná to je tím, že to natáčím, možná to je tím, že nechci vypadat jako úplnej píčus a lama, že to nedokončím ty levely, ale tady vlastně klidně těch 25 minut strávím na tom levelu, ale nakonec ho mám na těch 100% a mám z toho dobrý pocit, což je jako rozhodně super. Vím, kde je další součástka a nebude se vám to páčit. Podle všetkého je vnútri něčeho živého. Ale nemusíme myslet na nejhorší, může být iba zapadla v nějakom krovi. No jistě, že jo. Beriem to späť, som rád, že nemusím ísť s vami. Zdrabe. Hej, moment, to se nám... Jo, Arch Debažno rádiový přijímač, takže to bude Aty, řekl bych. A tady bude boss fight Pan Květina. Takže v příští epizodě asi teda si švihneme boss fight, na který jsem teda slyšel reakce, že to je opravdu super extra zábava, že to vůbec není těžký nebo tak něco. Hovno! Je to prej giganticky absolutně neskutečně k posrání a bude to opravdu sranda, ale neviděl jsem ho nikde nějaký let's play nebo něco takového, takže tím pádem to bude ještě sranda se bude násobit. Každopádně, opravdu díky moc za sledování téhle série, za podporu mýho kanálu. Dnešní epizoda pravděpodobně byla taková sorry, že jsem... No, prostě jsem teďko před chvilkou stával, takže to asi bylo znát, jak na tom komentáři, tak i hlavně na tom, že mi to trvalo dlouho, že ještě prostě nejsem úplně, jak bych to řekl, rozjetej. No, ne, prostě prsty se mi pletou, jazyk se mi plete a mozek mi nefunguje, což, no, takhle to bývá po ránu a někdy i celý den, záleží, jak moc velký píčus ten den jsem. Každopádně vpravo nahoře máte Black Hole playlist, ten už teďko normálně funguje, najdete tam všechny epizody celý týhle Let's Play série, pokusím se teda většinu levelů procházet na těch 100% nebo co nejblíž těma těch 100%, dokud to jako tak nějak půjde, abych zároveň vám, který třeba nevíte, jak nějaký level udělat, tak bych to i třeba ukázal, dokud na to nejsou třeba nějaký návody nebo něco takového. A hlavně, aby jsme se u toho nasrali, aby to byla nějaká výzva, když už jakoby natáčím tuhle hru na můj kanál, kde takovýhle hry jsem nikdy předtím nenatáčel, tak aby to opravdu byla nějaká ta výzva a vzal jsem to svým svérázným způsobem. Takže díky moc za podporu. Vpravo nahoře, to už jsem říkal, ale v popisku hnedka nahoře máte teda odkaz na herní obchod X-Zone a když na herním obchodě X-Zone přes ten link koupíte jakýkoliv hry na PC nebo na konzole, klidně i předobjednávky, tak já s tou budu mít pár procent provizi. Takže díky moc za to, že tam objednáváte hry. Poslední dobou je tam opravdu hodně objednávek od vás. Black Hole si můžete koupit na Steamu, odkaz je taky v popisku. A jinak tam je ještě i v popisku facebooková stránka a obchod, kde můžete pořídit trička s mýma motivama, pokud nemáte co hováckýho na sebe. Díky moc, uvidíme se u pana Květinky, už se na to teď kurva netěším, zabijte mě, díky a nazdar. Jo a nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, protože kdybych tohle neřekl, tak bych dostal rekt. Díky.